Nejkrásnější koně z Čech i ze zahraničí byly o víkendu v Pardubicích. 13. ročník mezinárodní výstavy Koně v akci se tentokrát zaměřil na koňská plemena Vyšegrádské čtyřky, tedy Česka, Slovenska, Maďarska a Polska. Návštěvníci viděli také ukázku Póla nebo peruánské národní plemeno Paso. Nejkrásnější, nejrychlejší, nejsilnější. V Pardubicích se představilo více než 550 koní z 35 různých plemen. Největší přehlídku ve střední Evropě si nenechali ujít tisíce lidí. Řekla bych, že i úroveň se zvyšuje, jezdíme každý rok. Jsem nečekal, že jsem tady poprvé a to je krásný. No. Krásný koní, pěkný počasí. Já myslím, že super, že to vyšlo všechno bezvadně. Pro nás je to významné tím zejména, že zde je široká mezinárodní účast. Vezmete všechny země Vyšegrádu, potom vezmete země, které jsou v rámci Euroecus. Máme tady 8 velvyslanců. Součástí přehlídky byly westernové jízdy, národní šampionát Shetland Pony nebo vyhlášení nejkrásnějšího koně České republiky. Třešničkou na dortu byla ukázka peruánských koní Paso, které byly v Pardubicích poprvé. Přijeli jsem z Německa, s německými jezdci na peruánských koních Paso. Měli by tu tančit peruánský tanec Marineda. Letošní ročník měl podtitul 4 země, jedna vášeň. Návštěvníkům se tak představili národní hřebčíny ze zemí Vyšegrádské čtyřky. Stopolčané koně, jsou tady z Bábolny koně, jsou tady z rezortu polského. Cigelná se jmenuje tento resort a jsou tady samozřejmě předváděny naše koně. Návštěvníkům se tak představili třeba moravský teplokrevník, huculský kůň nebo šagia arab. Ve stájích si na ně mohli lidé i sáhnout.